there, English Eggers. Nice to see you. Welcome to the fifth episode of our False Friends series. Ahoj, English Eggři. Já vás vítám u naší další epizody ze série False Friends. Jenom tak pro připomenutí, co jsou to False Friends, neboli falešní přátelé. False Friends jsou dvě slovíčka, každé je z nějakého jiného jazyka. Například my se budeme bavit o anglickém a českém slovíčku. A ta slovíčka jsou si hodně podobná a studenti si myslí, OK, tohle je jasné, to má stejný význam jako v češtině. Ale jelikož jsou to falešní přátelé, tak to není pravda a to slovíčko má většinou jiný význam. Takže dneska si řekneme o false friends, control a kontrolovat. Protože anglické slovíčko control neznamená kontrolovat ve smyslu na něco dohlížet. Neznamená to kontrolovat kvalitu něčí práce nebo kontrolovat, jestli děti už spí a podobně. Tohle anglické control má jiný význam a české kontrolovat se anglicky vyjádří jinak než control. Takže pojďme se na to mrknout. Když vám třeba řeknu větu he can't control his curiosity, tak dokázali byste uhodnout z téhle věty, co to control může znamenat? Určitě to nebude kontrolovat. On nedokáže kontrolovat svou zvědavost. Kontrolovat zvědavost, dohlížet na svou zvědavost, to tam nedává smysl, že jo? Takže he can't control his curiosity. Tady z téhle věty vám možná dojde, že control neznamená kontrolovat, ale ovládat, řídit. Čili kontrolovat ve smyslu mít něco pod kontrolou a něco ovládat. Takže control, zapamatujte si, že znamená v angličtině ovládat, řídit něco. Čili mít něco pod svou mocí v podstatě. Takže to he can't control his curiosity by znamenalo, on nedokáže ovládat svou zvědavost. On je prostě zvědavý a nedokáže s tím nic dělat. Takže he can't control his curiosity. Dalším takovým pěkným slovíčkem je třeba self-control. Není to sebekontrolování, čili že dohlížíte sami na sebe, ale sebeovládání. Snažíte se nějak ovládat to, jak se chováte. Takže self-control. Například self-control is very important at my new job. Sebeovládání, čili takové to sebeřízení, je v mé nové práci velmi důležité. Když se neovládám, když mám nějaké agresivní nebo vzteklé výstupy, tak samozřejmě mě vyhodí. Takže self-control, sebeovládání. A to slovíčko control může v angličtině se překládat jako kontrola, ale pozor, je to právě ta kontrola ve smyslu ovládat něco, řídit něco. Není to kontrola ve smyslu na někoho dohlížet. Takže takové ty fráze jako mít něco pod kontrolou, ztratit kontrolu nad čím nebo vymknout se kontrole, tady všude byste použili control. Ale pozor, opět říkám, není kontrola jako kontrola. Takže kontrola ve smyslu. Na něco dohlížet se řekne jinak, o tom si řekneme za chvilku, ale kontrola ve smyslu ovládat něco, řídit, to se řekne control. Takže je to trošku matoucí, ale když jdete po tom smyslu, ne po tom doslovném překladu, tak vám to půjde potom snadno rozlišit. Takže ztratit kontrolu nad něčím by se řeklo lose control of something. Například he lost control of his car. On ztratil kontrolu nad svým autem. He lost control of his car. Takže lose control of something. Ztratit kontrolu nad něčím. Mít něco pod kontrolou by se řeklo have something under control. Mít něco pod kontrolou, have something under control. Takže třeba don't worry, I have it under control. Neboj se, mám to pod kontrolou, čili mám to ve své moci, ovládám to, řídím to, není to naopak. Takže control, have something under control. No a vymknout se kontrole, by se řeklo be out of control. Čili být mimo kontrolu, v podstatě, když to přeložíme do slova. Takže
Už se neovládám, jsem mimo kontrolu, vymykám se kontrole. Be out of control. Například, my friend was very drunk yesterday, he was out of control. Můj kamarád byl včera hodně opilý, vymknul se kontrole. My friend was very drunk yesterday, he was out of control. Takže si zapamatujte, že anglické slovíčko control znamená ovládat a řídit něco a často se taky překládá jako české slovíčko kontrola, ale pouze a jenom v tom smyslu ovládat něco, řídit. No a jak se tedy řekne to české kontrolovat, čili dohlížet na něco? Vy už to slovíčko znáte, řekne se to check. Takže klasické slovíčko check znamená něco kontrolovat, na něco dohlížet. Možná jste si všimli, že tohle slovíčko už se dostává i trošku do češtiny v takových těch hovorových větách. Používají to především teenageři, mladí lidé. Něco očeknout. Čeknout něco. Takže to je to slovíčko check. Něco zkontrolovat. Například, když jdete na nějaký festival a máte předem koupený lístek, tak přijdete k tomu pultu a oni se vás zeptají, jak se jmenujete, vy jim řeknete jméno a oni si to jméno tam prostě najdou. Oni si zkontrolují, jestli to vaše jméno tam je v tom seznamu. Takže byste řekli, they checked my name and let me in. Oni zkontrolovali mé jméno a pustili mě dovnitř. They checked my name. Takže oni prostě dohlídli na to, že tam to moje jméno je. Pokud jste třeba se mnou učili v tom online kurzu pro začátečníky nebo věčné začátečníky, tak někde v, já nevím, 10., 11. lekci, asi zhruba, byl výraz I have to check my diary. Čili musím zkontrolovat svůj diář, musím se mrknout do diáře. Musím se podívat, jestli ten daný termín mám čas. I have to check my diary. Nebo třeba když jste u doktora na neurologii a on vám tím kladívkem klepe do těch kolenních jamek a říká I'm going to check your reflexes. Čili chystám se zkontrolovat vaše reflexy. I'm going to check your reflexes. Takže tady taky check ve smyslu zkontrolovat. Nebo třeba když píšete SMSku a máte tam takovou tu kontrolu pravopisu, neboli anglicky spell check, tak se vám může stát, že ten spell check vám z nějakého toho slovíčka udělá prostě nějaký nesmysl, vy si to nevšimnete a prostě pošlete někomu zprávu, která říká úplně něco jiného, než jste zamýšleli. Takže to je takzvaný spell check. Spell, spelling, to znamená hláskovat něco, a check, čili kontrola toho, co píšete, kontrola pravopisu, spell check. To slovíčko check taky můžete používat ve smyslu zkontrolovat někoho. Čili, nevím, třeba jste se dohodli s kamarádkou, že mrknete na její děti, zatímco ona třeba šla někam nakoupit. No a vy jenom tak nahlídnete do pokojíčku, jestli jsou děcka prostě hodný. Check on, by se to řeklo, check on. Čili dohlídnout na někoho, zkontrolovat někoho. Check on. Yeah, sure, I'll check on your kids. Jo, jasně, dohlídnu na tvoje děti, zkontroluju tvoje děti. Takže to je check on. No a pak si ještě můžete setkat s takzvaným check out. A to je taková jako spíše hovorová fráze, která znamená něco omrknout, na něco mrknout. Takže to není úplně zkontrolovat v tom smyslu, o jakém se bavíme, ale jenom tak pro pořádek uvádím, že to znamená prostě něco omrknout. Třeba check out this film, it's amazing. Jo, mrkni na tenhle film, je skvělý. Ve smyslu, já se ho snažím dostat do tvé pozornosti, protože si myslím, že je úžasný, takže ho omrkni. Check out the film. No a to je vlastně ten rozdíl mezi českým kontrolovat a anglickým control. Takže si to jenom shrňme. Anglické control znamená něco ovládat, řídit, anebo kontrola ve smyslu ovládání, řízení. A české kontrolovat ve smyslu na něco dohlížet se přeloží pomocí slovíčka check. A potom jsou tu ještě výrazy jako spell check, kontrola pravopisu, check on, čili dohlídnout na někoho, zkontrolovat někoho, anebo check out, omrknout něco.
A to je vlastně celá věda. Já doufám, že vám to teď už dává smysl, že už si kontrolovat a control nebudete plést. Pokud máte otázky, jako vždycky, pište je dolů do komentářů. Nezapomeňte video sdílet s přáteli, dát mi palec nahoru, nebo mě můžete třeba i podpořit, pokud chcete. A taky nezapomeňte mrknout na článek, který jsem sepsala tady k tomuhle videu. Zase odkaz najdete tady dole pod videem. V tom článku najdete více příkladů, najdete to tam hezky vypsané, takže můžete si to třeba i vytisknout nebo se k tomu vracet a zkrátka máte to tam hezky přehledně vypsané. Taky se můžete tahle slovíčka nová učit i na Memrise, takže odkaz na Memrise kurz zase tady dole pod videem. To je ode mě všechno, Englishekři. Mějte se hezky a nepleťte si control a check, nebo control a kontrolovat. Bye bye!